Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska je to zase po dlouhý době pošta a dneska tady mám 3 dopisy, potom jeden balíček a jednu věc, co už jste mohli vidět, pokud sledujete můj Facebook, a ještě tady mám něco za mnou. Ještě mám taky novější pozadí za mnou, vidíte, což je tam můj počítač a tady je ta zedňa, kterou jsem točila dřív a prostě jsem si řekla, že bych to mohla také změnit, aby to furt nebylo u té zdi, protože jsem si řekla, že to bude lepší takhle, nevím, jestli vám to bude vyhovovat. A já už bych se teda vrhla na to samotné rozbalování, a takže vám nejdřív ukážu pár věcí nebo něco takového. Takže jak jste mohli vědět, byla jsem na turné LP v Českých Budějovicích a tam za mnou přišel takový můj fanoušek a dal mi takovou krabičku jednu, kterou budeme potom otevírat, kterou jsem ještě neotevřela, a takovýhleho mega plišáka. Takhle mega plišáka, takže já ti strašně moc děkuju. A prostě strašně ti moc děkuju, tohle se ještě vážně nedostala a prostě strašně mě to potěšilo. Takže ještě jednou díky moc, už jsem se s tebou psala na Facebooku, ale i takhle ve videu ti chci poděkovat. Potom tady mám 2 Coca-Coly a to mám od mýho bratrance Kubíčka, ještě než jsme natáčet, tak mi to dal. Takže tady děkuju Kubíčku, díky. A já si myslím, že se můžeme pustit k rozbalování. Tak, takže tady máme nějaký první dopis, nevím, co bylo dřív, ale tak půjdeme to rozbalit. Takže takhle. Jejda, jsem si nevzala žádný nůžky, co? Tak, úplně takhle jsem to rozbalila. První, co tady máme. Tak, tady máme vůbec nic. Další vůbec nic. A tady už je dopis. Wow. Tak to je dobrý teda. Takže, pro Anioli. Ahoj Anioli, pro mě jsi ta nejlepší youtuberka v české a slovenské YouTube scéně. Já to ti strašně moc děkuju, vážně si toho strašně moc vážím. Moc bych chtěla tvůj podpis, ale mamka mi nedovolila jít na CraftCon. Prosím, poslala bys mi ho 2x ještě pro sestru, adresa pod dopisem. Tobě to ještě teda pošlu, snad ještě budu posílat právě jeden ten náramek z Real Geeku, ještě placku, tak bych to ještě s tím mohla poslat. Ale děkuju strašně moc teda. Speciál za 3 subs byl výborný. Děkuju moc, dal hodně práce. No tvoje videa jsou vždy super, děkuju. Tady je pár písniček, které se mi líbí, kdyby si je chtěla použít do pozadí. Barn, Dáme Party, Impossible a Radioactivity Remix. Děkuju strašně moc, to si vážím. Tak, tuška lidi, u dalších dopisů od fans. Adresa, moc díky. Dobře, takže já taky děkuju moc. A co tady ještě k tomu máme? Anioli plus Raduna nejskupina. Yeah. Možná vidíte v obráceně. Tak, ještě tady mám něco. Wow, hustě, dobře ty. Děkuju moc. Anioli tuška. Děkuju moc. A ještě tady něco je, ještě jedno. Wow. Tak to je hodně drsný obrázek. Tady vidíte, tady něco píše, tady je, tady jsem já asi, Anioli a Tekit. To je asi a tuška velká, tuška lidi a Anioli. Anioli. Ale děkuji strašně moc. Tenhle dopis mě strašně taky potěšil, jako všechny dopisy. Tady máme další. Dopis číslo 2, už jo. Tak, víš co, já to udělám jednoduše. Wow, takže tady mám pár těch obrázků. Oh. Wow, děkuju strašně moc, ty jo. Wow, to je pěkný. Tady vidíte, Anioli. Děkuju strašně moc, nádherný. Wow. Tak to je úplně, mega. Vidíte, to taká Minecraft postavička a potom já. No wow. Nádherný, to děkuju moc. Tak a teď tady dopis. Ahoj Ani, poslám ti druhý dopis, doufám, že se ti bude líbit. Jsi fakt moc dobrá, vím, že jsem ti to už psala, ale je to pravda. Ráda bych se s tebou setkala, ale nemohla jsem být na Forfan. Škoda, to je škoda. Ale určitě budu ještě na víc akcí, takže se můžeme potkat. Vím, že ti nemáme psát, ať točíš s Fimlerem, tak mě napadlo, že si můžeš zahrát něco s Kikči Keou. Jo? Kiki a Keou se znám v Peeplandu.
A tak jako mohla bych jim říct, no, uvidím ještě, ale dobrý nápad. Ráda bych si s tebou zahrála nebo zavolala. Nikdy jsem neměla štěstí na Survival Games. Nevím, co psát a omlouvám se ti za chyby a písmo. Ahoj, Zuzka. PS, vím, že se ti ten obrázek nepodobá. Ale podobá se mi, je to úplně nádherný. A děkuju moc teda za dopis a klidně s tebou teda zavolám. A když už si mi posíláš takhle druhý dopis, což je super, tak mi napiš na Skype, že jsi to ty a třeba se s tebou zavolám, když budu mít teda čas. Máme tady další takový dopis, takový nějaký velký. Tak, já to nějak jako se snažím. Jo, ha, tady, já to mě trhám blbě. Wow. Tak to je mega. Vidíte to? A je tam napsáný. Náramek je přilepen kvůli přepravě. Wow, s tím se ten člověk musel vážně hodně dát práci. Ty jo, podívejte se na to, úplně anioli. Ty jo, děkuju strašně moc, ty jo. To si dám potom hned na ruku. Já nosím tady ty hodně dva náramky, tak potom si vezmu i tam ten tvůj. Tak. Anioli jenej. Děkuju moc, ty jo. A tady je dopis hned takhle. Milá Anioli, předem mě omluv za moje písmo. Tvoje tvorba na YouTube je skvělá, zasloužila by si velký potlesk. Ještě nikoho tak úžasného a šikovného na tvorbu videí jsem neviděla. Wow, děkuju strašně moc. Chtěla bych ti říct za všechny tvoje fanoušky. Prosím, hlavně nepřestávej natáčet. No ne, určitě nepřestanu. Chtěla bych s tebou i něco natočit, ale vím, že to nepůjde. Jak jsem říkala v Ask Annie, právě já bych vážně s váma ráda se všema natočila a video, ale jak jsem řekla, prostě bylo by to hodně obtížné na ten čas, a kterýho já moc nemám ani skoro na svý videa, takže nějak tak, no. Líbí se ti můj vlastnoručně vyrobený náramek? Úplně úžasný je, tyjo, úplně. Ty konce jsou tak dlouhé, aby jsi mohla upravit délku náramku na tvou ruku. Tvoje faninka Klára. Wow, děkuju Kláro, strašně moc ti děkuju, je to úžasný. Děkuju strašně moc. Jako toho si hodně vážím, jak je to ručně vyrobený, s tím se vážně musela dát práci, úplně wow. Wow. Děkuju moc. Tak a teď tam, kde máme od kluka, tom toho, co mi dal toho plyšáka poslední, tady helikoptéra, nevím, proč to je smajlík, nevím. Tak a my to asi rozbalíme. Já tady nemám nůžky. Wow. Tak to nějak. To nějak pokusím roztrhnout ručně. Antitalent Anny. Jo. Jsem to určitě zvládla. Tak. Wow, další plyšák. To je awesome. Tak, co tady máme dál? Nějaká krabička. Jo. Wow. Mušle. Wow. To děkuju moc, ty jo. Co tady máme dál? Potom tady mám... Jeli do spečop, to jsem sbírala dřív. Já děkuju moc. Tak potom tady máme tady dopis. Taky menší tak. Ahoj Anny, píšu to na PC. PC. Ahoj Anny, píšu to na PC. Za to se omlouvám, ale po mně bys to asi nepřečetla. Promiň za chyby, ale čeština mi nejde. To nikomu, mě taky nejde. Poslám ti mého oblíbeného plyšáka, snad se ti líbí. Je super. Jinak jsi skvělá lesplayerka, takže toč dál. Díky za hezká videa. S pozdravem Dan. Děkuju strašně moc. Vážně za tady toho plyšáka. Úplně mega to jo. Děkuju strašně moc. A i za tohodle toho plyšáka. Děkuju moc a prostě za všechno. Děkuju strašně moc. Takže to pro tentokrát bude všechno z pošty. Já děkuju všem, kdo mi co poslali. Prostě ty plyšáky, to dneska to vážně bylo úplně úžasný, ale vždycky je to úžasný, protože je to od vás a tady prostě taky wow, to je úplně úžasný. Děkuju strašně moc za všechno, děkuju moc. A pro tentokrát se s váma asi rozloučím, takže pokud mi také něco chcete poslat a chcete, aby to bylo v další poště, protože jak vidíte, já vždycky čekám hodně dlouho, než budu mít prostě tak nastřádanou víc věcí.
A takže mi můžete napsat do soukromé zprávy a já vám napíšu moji adresu, když se o ní požádáte a tak. Takže můžete určitě napsat do nějaký prostě do třeba na e-mail, na Skype a na Facebook, to jsou takový soukromý, nebo do YouTube zprávy soukromý. A mě to napište do komentářů, ať vám ji pošlu já adresu, prostě musíte si o to napsat také sami, normálně. A takže děkuju moc za zhlédnutí tohoto videa, děkuju moc za všechny tyhle ty dárky, co jste mi dneska poslali, dopisy. A díky moc, mějte se a zase někdy příště, na viděnou, tuška lidi. Pau.